Na rosh tam si, že? Aha, co teď dělat? Ne, asi. Jak to bylo banzaj? Do it! Dělej, sejď dolů, normálně mu jemný. Tak, tak jsem to nemyslel, ale... Kurvy! Umíš klikat? Ne, zapínal jsem to jako zpravce. Co máš? Aha. To bylo freestyle, to bylo freestyle, tak? Maka, maka, phone.